Vítejte u dnešního podcastu, kde se zaměříme na význam péče o seniory v českých městech. 1. října si každoročně připomínáme Mezinárodní den seniorů. Den, který upozorňuje na důležitost starší generace v naší společnosti. Pojďme se podívat na to, jakým výzvám seniori čelí a jak jim můžeme zajistit důstojné stárnutí. Stárnutí populace je jednou z největších společenských výzev, které dnes čelíme. V českých městech se stále více rozvíjí různé sociální služby, které seniorům pomáhají nejen zvládat každodenní potřeby, ale také zůstávat aktivní a propojení s komunitou. Pečovatelské služby, domovy pro seniory a denní stacionáře jsou dnes mnohem více než jen místa, kde se lidem poskytuje základní péče. Jsou to centra, kde se seniori mohou zapojit do aktivního stárnutí. Co to znamená? Aktivní stárnutí je koncept, který podporuje nejen fyzickou, ale i psychickou aktivitu seniorů. V mnoha městech jsou k dispozici vzdělávací programy, kulturní akce a dobrovolnické projekty, které umožňují seniorům nadále přispívat k životu ve společnosti. Jedním z velkých problémů, kterým seniori často čelí, je osamělost. Ztráta partnera, omezené sociální vazby nebo odchod do důchodu mohou způsobit, že se starší lidé cítí izolovaní. Právě zde mají sociální služby klíčovou roli, nejenže poskytují praktickou péči, ale také posilují sociální vazby seniorů s jejich okolím. Například pečovatelské služby v terénu umožňují seniorům zůstat co nejdéle ve svých domovech a přitom mít pravidelný kontakt s pečovateli a komunitou. Mnoho seniorů dnes čelí výzvám, které mohou být pro mladší generace neviditelné. Ať už je to zdravotní péče, zvládání každodenních úkolů nebo pocit, že už nejsou společensky relevantní, seniori potřebují naši podporu a porozumění. Zároveň je ale důležité si uvědomit, že starší generace je obrovským zdrojem zkušeností a moudrosti, které můžeme využít. Mezinárodní den seniorů nám připomíná, že je důležité podporovat je nejen dnes, ale každý den. A právě práce pečovatelů, dobrovolníků a různých spolků je zde naprosto zásadní. Díky jejich nasazení mohou seniori zůstávat aktivními členy společnosti, mít přístup k podpoře a cítit se důstojně a oceňovaně. Velké díky tedy patří všem, kteří se podílejí na tom, aby naši seniori mohli stárnout v klidném a podpůrném prostředí. Vaše práce má obrovský význam, a to nejen pro seniory samotné, ale pro celou naši společnost. Pokud máte ve svém okolí seniory, nezapomeňte si na ně udělat čas. Každá malá pozornost, ať už jde o návštěvu, telefonát nebo obyčejný rozhovor, může udělat obrovský rozdíl. Pečujme o naše seniory, protože to, jak se k nim chováme, vypovídá o tom, jací jsme jako společnost. Děkuji vám, že jste si dnes udělali čas a poslechli si tento podcast. Pečujme o naši starší generaci s úctou a respektem. Mějte se krásně a nezapomínejte, že každý krok k podpoře seniorů je krokem k lepší budoucnosti, a to i pro nás, pro všechny.